A tohle bude Theoreven od 26. srpna do 1. září. Jestli jsem minulý týden říkal, že mě ten Theoreven doběhne, tak mě teda doběh pěkně. Ale nevím, co vás. To bych se rád přečet. Protože to, co se dělo v mém případě, to bylo nad mým chápáním. A protože ty energie ještě jedou, zajímá mě, jak se to bude vyvíjet dál. No. Tak se na to podívám, ale musím říct, že jsem dneska dost skeptický ohledně toho, že to dopadne dobře. V každém případě karty mají svůj pohled, já svůj. Takže třeba mě zase vyvedou z omylu. Tak, já se na to podívám. Tak co mě čeká? Potažmo, třeba někdo v tom najde nějaký vodítko. Já musím říct, že jsem ani vlastně nenašel útěchu v tom, když jsem to potom zpětně poslouchal. Říkal jsem si, no tak jsi to měl vědět, tak jsi to věděl. Teď se ptám, jak z toho ven. Ale třeba je chyba v zadání. Třeba bych se měl skutečně ptát, jaké energie. Jaké energie. Jaké energie, no. Vůbec se nedivím. Vůbec se nedivím. Otočil se mi tady ďábel a otočila se mi k tomu královna kalichů. Říkám ďábel, jsou to okovy. V tarotu pana Rohlíčka. Bože, to je tak přesný. To je tak přesný. Úplně se mi vybavuje postava Cersei Lannister a scéna ze seriálu Hra o trůny, kdy hovoří o své dceři Vercelle a vlastně jakoby se diví, jakou krásu a dobrotu vlastně ona sama porodila, když se cítí jako ten ďábel vlastně tady. Vlastně spojení těchto dvou karet mi říká, něco krásného může vzniknout z něčeho tak strašného, co se stalo. Ale zároveň mi to tady říká, že i tyhle dvě energie můžou být vedle sebe. Můžou. Což je možná překvapivý, ale můžou. A ty okovy, teď mi říká, že něco si zaslouží okovy. A vybavují se mi všechny takové ty pohádky, kde jako nevstupuj do 13. komnaty. A nesundávej tomu chudákovi tady ty řetězy. Když to uděláš, zlo na svět propustíš. A princezna Dea sundá okovy a začne peklo. Nevím, jakou pohádku si vybavu, ale nevím, jaká to byla. Taky byste to mohli napsat do komentářů. Nějaká taková, tak kde někdo nevědomě odpoutá to zlo. No v každém případě je tady přímá konfrontace. Přímá konfrontace někoho, kdo je citově zralý,
a někoho, kdo jede hustý jako energie, no. Jdu dál. Jdu dál. Třeba mi k tomu ještě něco přijde, ale... Teď koukám, kde jsem nechal cigára. Konzilium. Konzilium. Tak, konzilium. No, princip nahoře dohled učitele. Už tu kartu chápu i v jiných souvislostech teď v tuhle chvíli. Princip dole, vzpomínky na pravěk, syntéza, zvědavost, výsledek, konzilium. Vlastně by to bylo ideální řešení té situace. Zřejmě tady jsou dvě strany. Je potřeba nějakého dohledu, je potřeba vykutat nějaké vzpomínky a se zvědavostí se vrhnout do nějaké porady, ze které vyplyne, jak se věci mají. Jednoduchý jako facka, no ne? Přičemž chtěl bych zmínit, měl jsem nutkání napsat dopis, ten, který odesílám těm, kteří se mě kdysi dávno zaregistrovali. No, zatím ještě nepřišel ten čas, ale myslel jsem na to. Zatím je to moc živý, co se stalo. Říkaj mě, Vema jo. No, taky jsem si to říkal. Ale zdá se, že to pokračuje dál. Splátka negativní karmy. Chráníš se, ochraňuješ druhé. Rozdávej z nevyčerpatelného zdroje bohatství, máš na to. Věnuj svůj záměr nejvyššímu dobru a následuj svou vizi. Chyby, které děláš, jsou splátkou negativní karmy. Nemáš na výběr, jsi pod periskopem. Já jsem ten dojem jako z toho uplynulého týdne měl, že se tam něco čistí. A asi to zase bude pokračovat dál. Teď akorát to bude více zvědomělý, takže to, co jsme minulý týden nevěděli a co se exponovalo, tak teď se bude řešit dál. A je tu nějaký ideál, může, anebo nemusí přijít, možná by to takhle mohlo být, možná to tak není, v každém případě karma se splácí, jak moje, tak druhý, ta. A ano, následuj svou vizi, pokud ty máš. Pokud ty nemáš, tak ji následovat nemůžeš. A tady se ukazuje, jak důležité je mít vizi, protože mě vede v temných časech, že? Tam, kde není jasný, co mám udělat, jak se rozhodnout, budu tedy alespoň následovat svou vizi a zodpovím si otázky typu, když udělám tento krok, přiblíží to mě, mé vizi? Jo, super. Tak jdu třeba pryč. Jo? Nechce se mi v tom moc hrabat, moc pobejvat, protože kdo by v tom chtěl pobejvat, jo? Nikdo nenaslouchá. Nikdo nenaslouchá. To mně přijde vlastně taky přesný. To vlastně je úplně přesný, že vlastně ty karty říkají jednoduše, hele, až se dostaneš do straček, nečekej, že někdo tady bude mít nadhled. Pěkně se v tom vyrochněj, jo? Spatíš tak karmu. Když to budeš někomu vyprávět, tak vlastně tomu nedá ani čas, aby to mohl převyprávět. A jestli někdo, tak buď za něj vděčnej a někdy mu to oplať. Tak.
Co? Ne, dobře. Tak. Ah, bože můj! Bože můj! David, Ježíši, kdybych říkal všechny svoje předtuchy, co vytáhnu, tak by mi nikdo nevěřil. Nevěřil, že to tady nemám připravený, ty karty. No, David, ale to mi chodí přečíst ze skript. Takže si to tady vyhledám. Nechce se mi to vykládat. Chci jednoduše číst, co karta říká. Takže si to najdu. Žádný spěch, Andrew. Žádný spěch. David, to je desítka. Tak si ho najdeme v klidu. Kdy jste naposledy udělali něco akčního? A tím to skončí, jako. A mně přijde, že z toho všeho, co se tu píše, kdy jste naposledy udělali něco akčního, což je první otázka, kterou vám vlastně klade, když se ptáme na jako konkrétní den, nebo konkrétní týden, nebo na konkrétní období. Když jste udělali naposled něco akčního, no? Jako, skoro to vypadá buď jako poslední akční hrdina v něčem, jo? Ne, že bych se vybavoval, o čem film Poslední akční hrdina vůbec je. A teď už jenom čistě pocitově z toho Davida. David pro mě představuje jako vzpomínku. Jo, je to medailon, který nosím na krku, takže vlastně to, co řeším, už je dávno vlastně vzpomínka, ačkoliv ještě v tom jsem. Možná se něco stane vzpomínkou mnohem rychleji, než jsem to čekal. Možná jsem počítal, že to bude trvat nějak díl, ne, už to je vlastně vzpomínka. A to mě vlastně může pomoct. Vznešený osud obyčejných lidí. I když ten David tam ještě něco říká ve smyslu se skrývej, ne? Ale co když to nejde? Co když nejde něco skrýt? Protože je to přece očividný nebo jasný. Skrývat se můžeš do doby, dokud neuděláš svůj coming out, nebo jak bych to jinak řekl. A každý to svoje skrývání čehokoliv vlastně má jinak. Podle toho, kolik lidí zná, nebo kolik ho lidí zná, kolika lidem důvěřuje, kolika lidem nedůvěřuje, ale co když to, co by si skrývá za normálních okolností, protože tvůj život je malý, bys skrývat nemohl, protože tvůj život by byl veřejný. Ha? Co potom? Jako dobře. Já se směju tomu, že... No nic, mačasky, tak na mě.
A mače vlastní pole zahrady, malý palác, kouzelnou studnou, avšak kdyby přestal mluvit, přerušil intriky, byl víc pokorný a vděčný, mohl by užívat toho, co má. Od rozličných nefritových šálků na čaj po smaragdové náhrdelníky, když byl chytrý, aby vše schromáždil, měl by být chytrý, aby si to taky užil. No jasně. No jasně. To by měl, že jo? To je jasná věc. S tím já vůbec nepolemizuju. Zdá se, že ta chytrost mi tam teď jako hodně... Jestliže chci přerušit intrik a nejsem ten, kdo je vytváří, tak musím něco říznout, ne? Když jsem pokorný a vděčný a mám pocit, že si užívám toho, co mám, přece si to nenechám ničit, ne? Nenechám si srát do zahrady. No ne? Takže zdá se, když se vrátím k tomu začátku, okovy, královna kalichů, asi jo, můžou stát ty energie vedle sebe, ale taky nemusí, že ne? Tak taky můžu jako odejít, oni mě ty okovy nesvazujou, ty svazujou sami sebe tady. Pokud tam není nějaký dohled, pokud tam není nějaký konzilium a očividně by bylo potřeba, tak co jako? Tak mi to ničem jako neulehčí. Pokud tady máme splátku negativní karmy, OK, splácím, ale mám taky nějakou vizi. A jestliže jsem teď chybu neudělal, tak mám na výběr. Možná jsem pod periskopem, ale mám na výběr, mám možnost jako jít dál. Chráníš se? Je to první otázka. Zvemajela, chráníš se? Nezapomněl schránit sám sebe? Postavil se sám za sebe? Nikdo jiný to asi neudělá. Nikdo nenaslouchá. Tak to přijmi tak, jak to je. Nikdo nenaslouchá, nikdo ti naslouchat nebude. Nikdo ti nedá ten prostor. A jestliže to tak je, nemusíš se zabývat vůbec tím, co říká a jaký moudra na tebe spatra sype. Možná jsi to měl od začátku řešit vlastně jenom sám. Možná jsi měl tím vším jako projít. Bez rady jiných lidí, bez toho, když by ti někdo naslouchal. Pěkně na tebe koukali takhle ze zhora periskopem. Jak se s tím poradíš? A teď tady máme toho Davida, který úplně ho vidím, jak couvá. Vždyť můžu být couvat z něčeho v klidu. No ne? Nenechám si přeci svoji zahrádku pošlapávat dál a dál a dál. To zní jako řešení. To zní jako řešení. A já se takhle v tom cítím mnohem líp, když to vidím. To znamená, dává to jakýsi klid do dalších kroků, který mám udělat příští týden. Zase se asi země zatřese, ale já budu v klidu. Takže doufám, že i vy. Budoucno poté DSM.